Dobré odpoledne přeji. Proč myslíte, že zrovna v Praze odborář může sociální demokracii přihrát nějaké hlasy navíc? No, tak já se asi nemyslím, že by mezi Prahou a jinými částmi republiky byl tak obrovský rozdíl. Mně připadá, že ta představa, že v Praze žijí jenom lidé ve vilách a popíjí v kavárnách, je trošku přehnaná. Tady je taky celá řada sídlišť, bych je mohl vyjmenovat, Ďáblice, Černý most a další, ve kterých žijí lidé, kteří mají dneska často problémy se splacením nájemného, a ty potíže, když člověk se s nimi setká, tak jsou velmi podobné těm, které slyším u nás na Karvinsku nebo na Ostravsku. Takže a ty témata, která zvedá pan Zavadil, teď jsem zrovna slyšel, mluví o lichvě, no to se mě nemusí moc přesvědčovat. Já se domnívám, že dokonce i v současném občanském zákoníku novém je lichva nedostatečně upravena z hlediska tvrdosti vůči postihu, a to by dokonce podle mě i tohle chtělo změnu. Takže já si myslím, tady s panem Zavadilem velmi rychle zhodnu na tom, že tohle jsou věci, o kterých bude třeba mluvit i v té kampani, a pokud dostane možnost, tak je do budoucna změnit. Stejně jako je otázka exekucí, zneužívání zákona při exekucí, dokonce protizákonnosti, ke kterým dochází u exekucí. Takže tohle jsou určitě témata, která si myslím, jimi může pan Zavadil oslovit stejně tak Ostravu, jako podle mě řadu lidí osloví tady v Praze. Kromě té lichvy exekucí, ale ty problémy sídliš, nezaměstnanost. Mají právě odboráři recepty pro Pražany na tyhle ty problémy? Nemají je hledat v politických stranách? No, recepty. Já myslím, že znám celou řadu textů, které a těch názorů, které zaznívají z úst odborových předáků. My s nimi vlastně poměrně dost pravidelně komunikujeme, také se s nimi setkáváme. Pro nás je to poměrně velmi zajímavý zdroj. Odboráři mají velmi zajímavé ekonomické analýzy, jak už tady bylo řečeno, poměrně přesné ekonomické prognózy, takže tady je celá řada věcí, které my z odbory pravidelně konzultujeme a dokonce je i využíváme. Takže sice náš program není totožný s tím, co jsou dneska s těmi texty odborů, jsou tam rozdíly, ta naše představa budování státu a vize je přece jenom v něčem širší. Zabýváme se více i otázkou, celkovou otázkou společnosti, nejen tou ekonomikou jako jediným tématem, u nich je to hodně zvýrazněno, ale jinak je tam celá řada podob. Mně to připadá, že to, že se občas stane, že některý se známých viditelných odborářů k nám odhodlá jít s námi do boje, do voleb, tak je to docela přirozené a já myslím, že i s panem Zavadilem si budeme rozumět. Co chce sociální demokracie v pátek na té schůzce lídrů sněmovních stran říct prezidentovi republiky? S čím tam půjdete? To naše stanovisko bylo celou dobu poměrně jednoduché. My jsme říkali, chceme co nejrychleji rozpustit sněmovnu a chceme co nejrychleji uspořádat volby. Takže i nám jde o to, aby volby byly co nejdříve, také třeba z hlediska projednávání státního rozpočtu, a docela bychom podpořili ten termín 25. a 26. října. Takže vím, že tohle je to, co Bohuslav Sobotka určitě bude zvedat. Čili nějaké urychlení, případně voleb, protože ústava říká do 60 dnů, že mají být volby, to nebudete chtít, ten termín je pro vás výhodný. Ne, přijatelný, řeknu. Já mám dojem, že tady se vychází i z toho, co bylo řečeno prezidentem Zemanem dříve a také i z obsahu hovorů, o kterých nás informoval Bohuslav Sobotka. A my víme, že prezident tady tento interval nechce příliš zkracovat. To znamená, to se pravděpodobně nezmění, to jeho stanovisko, a proto my říkáme, když chceme teda co nejrychleji, za reálný pokládáme ten termín 25. 26. říjen, a to podporujeme a nakonec nám to vyhovuje. Komunisti přišli s jasným požadavkem, se kterým půjdou do těchto voleb, s požadavkem, který se váže pro případnou povolební spolupráci, a sice, že by mělo být referendum o realizaci zákona o církevních restitucích. Budete takové referendum prosazovat? Tak není to věc, o které bychom se nějak teď bavili nebo se jí zabývali. My máme takovou představu, že bychom chtěli znovu to podrobit debatě i třeba s těmi představiteli církví. Mně připadá, že se s ním můžeme bavit o výši finančního příspěvku a jeho adekvátnosti z hlediska celkových potřeb ekonomiky. Takže i my bychom chtěli usilovat o korekci toho, co tady prosadila vláda Petra Nečase a Kalouska. No, teď se ale ptám na to referendum. Půjdete do toho, nebo když se s církvemi dohodnete na nějakých korekcích, tak byste komunistům v tomto vstříc nevyšli? My jsme prozatím uvažovali o tom, že budeme hledat způsob i z hlediska právního, co nám umožňuje ta současná podoba toho zákona, hledat způsob, jak korigovat to množství finančních prostředků, které by církve měly dostat. A potom uvidíme, jestli taková dohoda bude nebo nebude možná.
Když ale komunisti přijdou s tím, že máme-li s vámi spolupracovat jako se sociální demokracií, lhostejno, jestli přímo ve vládě nebo nepřímo ve vládě, ale máme-li s vámi spolupracovat, tak chceme, abyste s námi prosazovali referendum o církevních restitucích. Tak na to komunistům kývnete? No, vtip je v tom, že vlastně ten zákon byl přijat. My tady máme nějaké rozhodnutí, jsou tam také nějaké smlouvy, o kterých se říká, že jsou obtížně vypověditelné. Museli bychom se dohodnout, co má být výsledkem toho referenda. Ale rozhodně se budeme ptát tedy komunistů, co vlastně se tím myslí a jaký by byl cíl, kterého bychom chtěli tím referendem dosáhnout. To právě říká katolická církev, že vlastně majetkové věci se referendem řešit nedají a zákon už je schválen. Čili asi byste komunisty nepodporovali v tomto. Teď to nemohu říci, protože vlastně jsme o tom ještě nejednali a ani ta věc u nás nebyla nějak probírána. A váš osobní názor, spíš se nějak dohodnout s církvemi, anebo jít tedy tou tvrdou cestou referenda? Tam se na osobní názor při respektu toho, že to není prodiskutováno v ČSSD. Já bych rozhodně hledal dohodu, protože i z těch analýz, které máme od právníků, tak dnes není tak jednoduché do toho procesu vstoupit právě proto, že to bylo poměrně rafinovaně vymýšleno, že se jedná o soukromoprávní smlouvy mezi státem a těmi církevními subjekty. My jsme tuto věc pochybňovali u ústavního soudu, kde jsme tvrdili, že je to otázka, jestli vůbec to bylo možné takto uzavřít. Bohužel ústavní soud tady tyto námitky naše nevzal v potaz, takže je třeba si říci, co je dnes dosažitelné, do jaké míry do toho procesu se dá vstoupit, aby to bylo podle zákona a aby to respektovalo ústavní principy.